Dneska tu mám Ondru Kotlíka, děkuji, že jsi dorazil. Já děkuji za pozvání. Tak jo. Můžem na to. Končí Dukla Jižní město už, konečně, jak se to říká, každý rok. Tak jsem na Dukle Jižní město 8 let a každý rok se to říká, takže uvidíme, co bude po sezóně, ale myslím si, že ne. Že prošla odměna kádru, ale zůstane tak, jak to je. Nic víc prozradit nemůžeš. No, nemůžu, protože nic jiného nevím. Kabiny jsou postavený, teď je o to, jestli nám je dají, takže Okay. Konečně. Říkáš 8 let. Proč jsi tenkrát rozhodl pro přebor, pro tenkrát to ještě byl přebor? Nebo jsi šel do A třídy ještě? Ne, já jsem, když byli v A třídě, tak jsem s nima trénoval, protože jsem byl s bráchou v Německu, takže my jsme dojížděli jenom na zápasy a trénovali jsme vlastně z Duklu Jižní město. A po konci v Německu, tak nás oslovil Martin Lafek a udělal se přestup do Dukly Jižní město. No. Asi jsme už jako neměli chuť dojíždět někde divizi nebo třetí ligu a ten přebor i ty peníze na tu dobu, co jsme dostali jako nabídku, tak byly dobrý a přijmuli jsme to. No. Kolik ti bylo tenkrát? No, to je po kolenu, takže 2,16. Takže to je 7 let zpátky. No. Teďka krutíme 8 sezónů. 23, 24. Přesně tak. Není to brzo? Nedostal jsi od táty za uši, že jsi tak trošku zahodil nějaký fotbalový ambice a šel si hrát přebor? A tak jako brzo, no. Tak jde o to, že v tu dobu už jako jsem nějak jako pracoval. Byl jsem na vlastních nohou a nebyla ta chuť jezdit prostě fakt Chomutov v cheb a prohrávat za, už v autobuse 1-0. Protože v té době už jsme věděli, jak ta divize funguje, i ta třetí liga. A jako po fotbalové stránce jsme byli v tom přeboru jako hodně kvalitní tým a hráli jsme kombinační fotbal, to, co nás učili na Dukle. Takže jsme hráli to, co umíme nejlíp. A ambice nebyly. Jako už tenkrát nebyly, kdy jsem si prostě v Kunicích zahrál třetí ligu, pak po kolenu jsem se vrátil do třetí ligy do Štěchovic a už nebyla chuť. No. Už prostě po dalším zranění kolenu, meniskus, tak jsem šel do toho Německa, abych se rozehrál a vrátil jsem se do Česka, do přeboru. No. Mm-hmm. Jak se změnil přebor za těch 8 let? No určitě po finanční stránce hodně, kde vlastně my jsme začínali přebor a dokážu říct, že byly peníze v jednom, ve dvou týmech a teď je v každém týmu, kde dokážou prostě dát nějaké podmínky pro hráče. Takže v tomhle se určitě změnil přebor a herně a kvalitně šel taky nahoru, protože my právě v těch 24 jsme šli hrát ten přebor a nešli jsme do třetí ligy a přesně tohle dělají ty mladí, kteří už taky nemají chuť dojíždět a radši jdou prostě z té třetí ligy nebo z divize do toho přeboru, kde si zahrajou tady po Praze a mají volný víkend. Mm-hmm. Takže tyhle ty hráči právě, který mají ještě na tu třetí ligu, tak jdou hrát ten přebor a šel hodně nahoru. No. A pomohli tomu i Bčka, a vlastně Motorletu, Žižkou, kde jsou ty mladí 20-letí kluci, kde mají tu chuť a prostě jsou najetý. No. Takže tam je ta fotbalovost úplně někde jinde. Jaký byly ty začátky? Splnilo to tvoje očekávání, když jsi vlastně do toho přeboru šel, nebo jsi musel chvilku srovnávat s tím, jak se tam vlastně hraje, než ti to začalo pálit? Takhle, tak já jsem neměnil svůj styl hry, že jo. Prostě zakryj balón a vystřelit, aby vyvápně, takže takhle jsem to začal hrát v přeboru a hlavně první sezonu jsem dal 34 gólů, takže to začalo fungovat a zůstal jsem u toho, takže ten přebor jako určitě tou kvalitou šel nahoru, ten první rok, druhý rok, tak nebyly tak kvalitní, prostě bylo to rozdělené na 5 dobrých týmů a zbytek prostě jsme věděli, že ten zápas, i kdyby jsme chodili nebo nechodili, ale prostě nedali jsme do toho 100%, tak nějak úkopem. Jo, ale pak ta špička, tak tam jsme ty zápasy nezvládali a proto jsme ten přebor nikdy nevyhráli, takže Tam se to rozdělovalo a vlastně teďka je každý zápas těžký a každý zápas může dopadnout jakkoliv. Vys jako teďka Nováček, Střešovice, tak jsou první, že? A držej si prostě tu svoji hru a
ukazují to, že v A třídě byli prostě na standardní tým a teď nám to ukazují v přeboru, že prostě se s nima musí počítat. Tak to, abych se pochválil, tak já, když jsem tady měl toho Vojtu Buríška, tak já jsem vlastně říkal, no, že ten kádr mají silnej, že si myslím, že se s nima určitě jako musí počítat. Ještě zpátky k tobě. Já si tě pamatuju, protože jsi hrával s bráchou ještě jako z dorostu. Ty jsi tehdy vážil snad 80 kilo, jestli říkám správně něco takového. No, 79,3 mi změřili podle tabulek, že mám mít. Že máš a měl jsem 81, 82, no. Prostě jsem nezub na to, co po mě chtěli, no. Nebo jako podle ty tabulek, jako v TVS, když jsme byli na testech, tak to jsem měl mít, ale nikdy jsem se na to nedostal, no. Kdy nastal ten přerod toho robustního útočníka, který ho nikdo nedokáže odstavit od balónu? Covid. Úplně jasně covid. Prostě přestal jsem se hýbat. Ne, že bych jako začal jíst mekáče, KFC jenom, ale prostě ten pohyb chyběl a byla jenom práce. Vlastně práci mám takovou, že sedím za počítačem a nebo lepím folie, ale to prostě to sezení za počítačem a bez pohybu, bez toho tréninku, kde fakt jako jsme se nescházeli, scházeli jsme se vlastně spolu párkrát, jednou týdně nebo maximálně jednou za 14 dní, když se to povedlo, tak jsme si zahrali fotbalek, ale toho pohybu bylo prostě strašně málo a šlo to nahoru a šlo to samo. A jak ty vnímáš ty kila? Kolik, já nevím, jestli se dá vyčíslit, ale jak moc to řešíš, aby si byl vlastně v pohodě, aby si na hřišti cítil dobře, kolik už je třeba pro tebe málo, že ty kila umíš jako použít? Jo, tak já jsem vlastně už, nebo v tom přeboru, než byl covid, tak jsem vlastně něco nabral, protože říkám, ty tréninky byly menší tempo, míň jich bylo, takže prostě se něco jsem nabral. A paradoxně to byla jako výhoda. Že jsem prostě udržel ten balón a nikdo mě nedokázal odstavit, takže to byla výhoda a říkám, to jsem měl nějakých 87, 88 před odchodem do Opavy a vlastně tam jsem během měsíce zubnul 6 kilo a byl jsem v soubojích nulový. Prostě jsem nevyhrál souboj s klukama, který byli o pár kilo jako lehčí a prostě jsem prohrával ty souboje s tím, že jsem ztratil tu váhu. A já říkám na rovinu, že prostě to je byla moje výhoda a díky tomu jsem se dostal, kam jsem se dostal. No a teďka jsem to ztratil a nemohl jsem se o to opřít v té hře. Mm-hmm. Takže no a vrátil jsem se vlastně zpátky do přeboru a jestli se nepletu, tak po dvou letech přišel ten covid. Jestli nějak, no nějak tak 2020 ne, přišel. Mm-hmm. No a ten první rok prostě jsem nabral 10 kilo a to mi zůstalo. A to neříkám, že se to nesnažím si jako schodit, ale teďka si prostě držím nějakou hranici a je to víc, než bych měl mít. Ale říkám prostě, nejde to jak skloubit s prací, teď se mi narodilo dítě ještě, takže ten čas je minimální a abych si držel jídelníček anebo byl pětkrát týdně ve fitku, to prostě čas není a ani chuť není, takže. Mm-hmm. Takže to hraju tak, jak vypadám a jako vadí mi to, měl bych něco zubnout, ale říkám, prostě těžký si něco udělat, ale funguje to pořád. Možná míň běhám, ale já jsem nikdy moc neběhal, takže. Zmínil jsi svoji druholigovou štaci. Rozebereš to trošičku víc dopodrobna, jak se to vlastně stane, že kluk z přeboru si nakonec kopne ve druhý lize? No, stalo se to tak, že jsem dal vlastně 34 gólů v jedné sezóně a na podzim 13. A vlastně trenér ze Světlík se znal tehdy s Romanem Skuhravým. Tak mu nabít, jestli by mě nevyzkoušel na 14 dní a takhle se to událo. No. Takže jsem se sebral v lednu a odjel jsem do Opavy na 14 dní, kde vlastně po 4 tréninkách nebo 4 dnech jsem se zranil. S kolenem měl jsem postranní vazy natažený, takže jsem 3 dny ležel. A pak jsem šel do zápasu, dal jsem 2 góly. Žili Trnavě. Mm. A Roman řekl tehdy, že tam zůstanu na půl roku. Takže jsem zůstal na půl roku a stal se ze mě profesionální fotbalista. Takže jsem chodil na kafíčka, trénoval a pořád dokola. Něco jsem teda nakreslil v Opavě na notebooku, ale minimálně. No. Prostě jsem si užíval tu pohádku, kterou jsem zažíval, že prostě jsem profi fotbalista. I když teda jsem odehrál 7 minut v té druhé lize, že jsem tu šanci nedostal. Takže říkám, já jsem si to užil. Po půl roce vlastně mi řekli, že do ligy mě nechtějí. Vy jste vlastně postoupili, že? Jo, udělal se postup a řekli mi, že ne.
A pak jsem vlastně dostal 14 dní ještě v Hradci, tenkrát druholigovým. A tam to nevyšlo hned po 14 dnech, takže jsem se vrátil na Duklu. Hmm. Že ani tehdy tě nehlodalo přece jenom jít někam, asi si myslím, že kdyby se třeba víc jako schánil, že bys v té druhé lize možná jako něco sehnal, nebo třeba vršek nějaký třetí, ani tehdy jako... Zpětně, když na to koukám, tak jsem asi jako udělal chybu, to přiznávám, že prostě jsem měl jít do té třetí ligy minimálně. Že jsem měl prostě naběháno, pak jsem se vlastně do toho dostal i do těch soubojů za ten půl rok, takže měl jsem tu kvalitu na tu třetí ligu. Ale říkám, já jsem se vrátil prostě do Prahy, užíval jsem si ten půl rok, vlastně to dojíždělo ještě, takže jsem ani nepracoval vlastně ty prázdniny červenec, srpen, co jsem se v květnu vrátil, tak vlastně ty červenec, srpen jsem nedělal vůbec nic, to jsem fakt jako chodil jenom na tréninky, nepracoval jsem nic, jako, takže a ty ambice prostě nebyly. Já jsem fakt neměl chuť si jako zase jít do nového týmu, tam něco dokazovat. Jako ukazovat to, co umím a jet prostě v 6 ráno vyjet a vrátit se ve 3 odpoledne nebo ve 4. Jako neměl jsem rodinu, neměl jsem přítelkyni, takže ten čas jako byl, to jako o tom žádná, ale prostě chuť nebyla, no. A tu druhou ligu, ten Hradec, tak to mi zařídil pan Lafek, nebo zeptal se, tak jsem dostal šanci. A další, nevěděl jsem, kam jako zavolat, nebo koho se zeptat, takže jsem to neřešil, tu druhou ligu. Prostě jsem nedostal šanci ve druhé lize v Hradci, tak jsem to vzal jako, že asi tu druhou ligu na to nemám, takže jsem měl tu třetí ligu a tu jsem jako vypustil úplně, no. Bylo to pro tebe tenkrát těžký rozhodnutí položit tady ten přebor a odstěhovat se vlastně na druhý kraj republiky a stát se zase profesionálním fotbalistou, že samozřejmě měl si nějakou práci, nějaký život tady zavedený, tak jaký to bylo rozhodování? Lehký. Já jsem, říkám, 14 dní, do toho dám všechno a buď to vyjde nebo ne. Vyšlo to a já jsem normálně fakt zabalil věci a jel jsem. Já jsem jenom zavolal šéfovi, že tady půl roku nebudu, a ať mi nechá smlouvu, že Socko Zdrávku pojede dál, že si to budu platit. A on řekl, jo, v pohodě. Až jestli se vrátí za půl roku, nebo až se vrátíš, tak se sejdem a domluvíme se, co bude dál. Takže jsem zabil kufr, vlastně tátovi se segru jsem řekl čau a odjel jsem do Opavy. Takže tam to fakt bylo jednoduché, jako tam nějaká známost byla. Ale byla to známost taková, že bych to nevyměnil jako za fotbal. Jo. Takže by proběhlo klasický, jako buď já nebo fotbal, no, tak jsem zůstal v Opavě. No, takže. Okay. Ale ona to jako vzala jako v klidu, jako, že to chápe, že prostě že jsme nebyli spolu dlouho. Takže. Aha. To mimo fotbalový život, Praha versus Opava. No. Tak mluvil jsi o kafíčkách, jako jestli jsi tam měl co dělat, no. Prostě. Jde na noc, no, jakože v Praze prostě ty možnosti jsou úplně jiný. A v Opavě jsme objížděli prostě 3 restaurace na obědy, na večeře, kde prostě vařili dobře. A kafe buď jako na hotelu v tribuně, jo, nebo v obchodním centru. Mhm. Nic jako jiného nebylo. Snad jednou nebo dvakrát jsme byli v Ostravě, se kouknout prostě na kafe jenom třeba mezi tréninkama. A nebo jsme chodili na basket. Vlastně Opava hraje první ligu, takže tam jako atmosféra neskutečná, tak buď to, nebo to. Jako fakt málo možností, no, málo. Druhá liga už je hodně konkurenční prostředí. Jak se na tebe kluci koukali, když prostě přišel do kabiny kluk, který půl roku předtím hrál přebor? No, tak zůstali jsme v kontaktu vlastně s Davidem Puškáčem, který teďka hraje za Bohemku, tak se vídáme prostě často. A ten mi nedávno řekl, že když mě viděl v kabině, tak jako kroutil hlavou, co to je. Ale on má úplně stejný příběh, že si udělal koleno, pak hrál třetí ligu a vlastně vytáhli si ho do Opavy. Takže on se z třetí ligy po křížáku dostal taky, že, do profesionálního fotbalu. Ale přesně tohle si říkal. A pak jsem dal vlastně ty dva góly v tom přípravném zápase, no a začal se bát, že prostě hrát nebude, že jsem přišel já z přeboru a že jsem gólový. A teď to jsme si říkali jako nedávno, takže takhle na mě koukali. Jakože přebor a druhá liga, no. Jako je to skok, je to o tom žádná, že jo, ale dostal jsem 14 dní, no.
Víš, všichni to tam věděli, protože Roman to řekl vlastně na prvním tréninku, že jsem dostal 14 dní na zkoušku, že jsem přišel z pražského přeboru, tak jsem koukal jako po té kabině, tak jako někdo zvednul oči, co se to děje, proč, jak se to stalo, ale jinak si myslím, že jako mě ta kabina potom přijala jako velmi dobře. Jakože tam byli tam 2-3 kluci, kteří jako byli mimo kabinu, ale víme všichni, že v té fotbalové kabině prostě vždycky bude jeden nebo dva, kteří jsou mimo tu kabinu a mají svůj svět, takže. Co Pavel Zavadil, nesmrtelná legenda, prozraď na něj něco. Jako já nemám co, jako, protože to je pan fotbalista. To je jako, jak on přistupoval ke svému tělu, jak se o něj staral a díky tomu prostě hrál tak dlouho a vlastně se udělal i křížák. Když se postoupil do ligy, tak on si udělal křížák a vrátil se a zase zahrál tu ligu. Takže on i v těch letech prostě po křížáku se vrátil a byl prostě nejlepší na tréninku. Některý ty mladí polaři tak prostě nejezdili po prdeli jak on. Když se kouknu zpětně na to, já nekoukal, když jsem tam byl, tak jsem se jako soustředil na sebe, abych prostě ten trénink odjel tak, jak jsem měl a by trenér jako nic neřekl. A teďka, když jako na to zpětně koukám, tak fakt jako jezdil po prdeli. Každý trénink. Dopřával si jako, že si dal jako pohov, že do něčeho nešel, že vynechal střelbu, no tak prostě ve 40 letech a mít odkopáno to, co on, tak si to může dovolit. Ale v lesné hřiště v zápase byl prostě nejlepší. Takže to byl Pavel Zavadil. No, no a co ty a tvoje kolena? No špatný. Jako to operovaný, to mě bolí jako permanentně. Díky teda, to je taky tý váze, takže i díky tomu bych měl zubnout. Takže to říkám na rovinu, tak to o sobě vím. A teďka se ozývá i to zdraví, no. Takže uvidíme, jak to půjde dál. Teďka přijde zima, umělka, takže zase ty kolena dostanou zabrat a uvidíme, jak dopadnou, no. Protože když jsem si udělal meniskus, tak mi vlastně doktor řekl, že plastika nevypadá dobře, ale nedokázal mi říct, jak moc je natržená, nebo co s ní je, nebo jestli vydrží, nebo to. Řekl mi jenom, že prostě se uvidí, jak dlouho vydrží. Tak zatím od roku 2015, když jsem měl meniskus, tak drží. Ale drží stylem, že prostě musím si dávat pozor, musím si ubírat, nesmím prostě dělat blbosti, nějaký blbý pohyby, no a takže zdravotní stránka není dobrá a už od prvního kola, no, takže. Jak se ti změnil život po půl roce v Opavě? Asi jako nějak, no, jakože ve fotbalové stránce jsem hodně získal. Hodně jako zkušeností, i když jsem vlastně nehrál ostrý zápas, nebo vlastně jsem naskočil v Hradci právě, tak i ty trénink právě s tím Pavlem i vlastně s Pospěchem. Ne s Pospěchem. No byl tam, ne, zde někdo. Jo, s Pospěchem, teď jsem si. No, takže ty prostě ty tréninky s nima a učit se od nich a koukat na ně, tak prostě to jsem pak zúročil v tom přeboru. Že jsem měl klid v tom zakončení, že jsem nezmatkoval, že jsem prostě získal ty zkušenosti, díky kterým prostě jsem nevyčníval, ale mohl jsem jako táhnout ten tým. Neříkám, že jsem se povyšoval nebo tohle, ale prostě když někdo dostane tu šanci, jak v druhé lize nebo v lize, i když třeba na to neměl v tom dorostu nebo kolikrát v té juniorské lize nebo v ČFL, tak jakmile tam vleze a hraje s těma hráčema, který mají ty zkušenosti, tak to nabere hned. Já to nabral vlastně za půl roku. Takže, ale nezůstal jsem v té druhé lize. Zúročil jsem to zase v přeboru a říkám, po té fotbalové stránce jsem jako hodně získal. A po té životní, no prostě jsem vyskočil z toho komfortu, kde jsem chodil do práce na trénink, do práce na trénink a o víkendu prostě na pivo po zápase. A z tohohle jsem vyskočil a najednou jsem odjel prostě 400 km daleko od domova. A tam jsem prostě poznával nový kluky, s kterými jsem bydl vlastně na hotelu v tribuně. A zažili jsme jako neskutečné věci, takže něco jiného. Takže po životní stránce, jo, taky jsem něco získal, jako osamostatnil jsem se.
a tyhle ty jako zkušenosti do života mi to určitě něco dalo, no. A jak jsi ti chtěl zpátky do práce? No, abych pravdu řekl, tak jako nechtělo, ale ne, že nebylo na výběr, ale mě to kreslení nebo projektování prostě nějakým způsobem bavilo, ale přestalo mě to bavit jako každodenní práce. Takže já jsem se domluvil se šéfem, že prostě budu 2-3 dny v kanclu a zbytek týdne si prostě budu dělat buď svoje kšefty, anebo jinou práci. Takže on na to přistoupil, vlastně plně pohodová domluva s ním byla. A takhle se to udělalo a jelo se vlastně, jsem tam vydržel další rok po tom, co jsem se vrátil. Pak přišla jiná nabídka, jak jsem na to kejvnul a projektoval jsem v jiné firmě. Uh-huh. Vlastně kluci, s kterými jsem chodil na střední, jak si založili firmu a u nich jsem pak projektoval, takže a tam byla domluva úplně stejná. Vlastně 2-3 dny v kanclu a zbytek si můžu dělat, co chci. No krom těch pracovních nabídek, že se vídáme, tak vím, že ti furt chodily i ty fotbalové nabídky. Co tě furt drží v té Dukle Jižní Město? Určitě parta kluků, se kterými jsme vyrůstali na Dukle jako na velký, kde jsme vlastně prošli dorost. Juniorskou ligu tenkrát, když se založila, tak jsme hráli první ročník juniorské ligy a posléze vlastně s bráchou jsme byli v Kunicích ve třetí lize. A vlastně s bráchou až na jedno nebo dvě angažmá, tak prostě hrajeme spolu. Víceméně celý ten fotbalový život, nebo já jsem přišel na Duklu na velkou až do mladšího dorostu. Takže a v dorostu, když jsme se spojili s 9-2, tak tam jsme se poznali a vlastně od té doby hrajeme spolu. Takže určitě ta parta, kde se známe, kde ta osa vlastně od 9-3 nebo 9-2, 9-3, pak tam je Brába 9-7, že jo, ty jsi tam byl, 9-6. Takže určitě ta parta mě drží. Mm-hmm. To, že chodili nabídky s tím, že jsem byl gólovej, padalo mi to tam, tak prostě ty divize a třetí ligy se ozývaly, ale říkám, tam prostě já to nehraju pro peníze, neříkám, že jako nedostávám nic, ale nehraju to hlavně pro peníze tak, abych jako měnil každý rok tým jenom kvůli tomu, že mi tamhle dají o 1000 navíc. Jo, takže ty třetí ligy, některý byly zajímavý, že jako uvažovat se dalo, ale pak jsem si zase řekl, že jezdit prostě třetí ligu a doufat, že prostě se nespadne a dělat pro to všechno a hrát to za nějakých podmínek, jako nedávalo mi to smysl ani chuť, jako. Mhm. Takže prostě jsem zůstal a jsem rád, že jsem jako se takhle rozhodl. Jak psychicky odolný musíš být, aby si zvládnul 8 let pod Pepou Světlíkem? No, hodně. Hodně, protože já neříkám, on tomu fotbalu tak jako rozumí, je to vidět, že to má načtený trenér. Doufám, že tohle uvidí, takže si to poslechne. A myslím si, jako, že jsme si sedli i lidsky, ale jako musím být odolný. Některý, každý má jako svý nálady, každý má se jako špatný dny, ale říkám si, že mnohdy někteří hráči by jako nemohli hrát pod panem Světlíkem. A jako my jsme zůstali ta parta, který jako ne, že to hrajeme podle sebe, ale díky jako trenérovi jsme to dali takhle dohromady, takhle to zůstalo pohromadě a takhle to funguje, kde jsme si to nastavili. A díky tomu jako to zvládáme všichni, jo. Takže, ale sám víš, jaký jako trenér může být. Proto se ptám. Jak dlouho myslíš, že to tak ještě jako vydržíte? Protože věk nezastavíš, sám si zmínil jako koleno, zdravotní stav, do toho už vlastně skončil jiný, jo. Tak nějak jako postupně se rodí děcka a a tak, jo, tak jak dlouho jako, myslíš, že ještě ten přebor takhle spolu utáhnete? Dlouho už asi ne. Já bych to viděl jako 2-3 roky. Ale může se stát cokoliv. Jako. To, že skončil jiný, tak přesně jiný se odstěhoval za prvou. Prostě už neměl tu chuť právě dojíždět. To, co jsem já neměl chuť jako do třetí ligy, tak někam dojíždět, tak on přesně tohle se mu stalo. Teďka hraje na vesnici, je tam nejlepší, což jako nechápu, ale je. A prostě dokud udržíme tu partu, tak si myslím, že to budeme kopat klidně
dalších 6 let. Dokud zůstane tahle ta parta, co je, vlastně skončil Tráva, skončil Iny a skončil Marky. No, tak to jsou... předtím Marty Tlustý, že jo? No, tak Marty vlastně ještě. Takže pokud jako udržíme tu osu, kde vlastně teďka už je to znatelný, že skončil právě Iny, Marky a Tráva, tak prostě to je to vidět i na výsledkách, tak si myslím, jako, že budeme hrát ještě dlouho, ale jde o to nastavení v klubu, jak se k tomu bude přistupovat a jaký bude mít mi přístup. No. Díky tomu, že každý už skoro má dítě, už jako přemýšlí jinak a už ten, jako neříkám, že fotbal nemám na prvním místě, jo, tak to se asi nezmění, nebo to, ale to dítě, až bude chtít hrát fotbal a já právě nebudu na tom tréninku nebo tam na tom zápase, jak mě to bude mrzet. Jo. Takže kvůli tomu možná to budu měnit. Ale to je ještě jako daleko, takže si myslím, že ty 2-3 roky si myslím, že ještě vydržíme a potom se uvidí, kde skončíme, na jaký vesnici si budeme kopat za pivo a párek. A teď jste výsledkově zabrali ten začátek, teda vypadal hrozivě. Myslíte si i teďka, že zvládnete nějaký třeba pódiový umístění, anebo už koukáte spíš po tom, abyste se v klidu udrželi a měli klid v tomto směru? No, já bych pravdu řekl, tak jsem měl jako černý myšlenky před sezónou, protože jsem prostě věděl, že odchází osa, odchází tři základní kameny jako sestavy, plus další lidi ze střídačky a nahradili to mladí kluci, kterým prostě neschází fotbalovost, ale schází ty zkušenosti. A Přebor se právě hraje a vyhrává zkušenostma. Takže ty nám teďka chybí a musí se ty tým jako semknout víc a sednout si po fotbalové stránce, aby jsme se prostě zase hledali po slepu, jako to bylo s Iným, jako to bylo s Trávou. A myslím si, že si to už trošku sedlo, proto ty tři výhry za sebou. Vy jste teďka odmakaný zápas na Žižkově, kde to vyhrál tým, kde prostě jsme tahali za jeden pro vás. Bylo to tam krásně jako vidět, že komu se nedařilo, tak toho jsme prostě vzali a utáhli a on prostě pak ještě skoro rozhod. Takže začátek byl hrozný díky tomu, že prostě obměna kádru a mladí kluci prostě se musí jenom vyhrát. Musí získat ty zkušenosti mezi chlapama, to je jako jediný. A podiuj umístění, tak si myslím, že je reálný, protože ten Přebor je tak vyrovnaný, že každý zápas může rozhodnout. I když prostě bude hrát první s posledním, tak to nemůže znamenat, že prostě ten první uhraje všechny tři body. Tak vyrovnaný je ten Přebor a ty výsledky to ukazují. Každý kolo to ukazují ty výsledky. No a co ty a Král Střelců? Tak samozřejmě, že ne jako to mám prioritu, ale že chci být jako nejvejš, chci dávat ty góly, chci pomáhat tomu týmu. Ale už několikrát jsem prostě v rozhovoru řekl, že bych radši toho Krále Střelce vyměnil za titul Přeboru. A můžu v klidu skončit s tím fotbalem, ale uvidíme, jak to tam bude padat letos, no. Takže ty dva nahrávači, který odešli, tak musí někdo nahradit, no. Aby mě trefili v tom malém vámě. Když bych se vrátil vlastně úplně na začátek tvý fotbalové kariéry, tak u tebe, jako u kluka, který to vlastně daleko dotáhl, je docela anomálie, jak dlouho si vydržel hrát fotbal, řekněme, na vesnici. Jo, to je pravda, no. Já vlastně se dostal do profi fotbalu na Duklu až v těch 16, v 17 letech, kde do té doby jsem byl v Jesenici, v dorostu, kde jsem hrál v sobotu ráno za dorost, v sobotu odpoledne za Ačko a v neděli za Bčko, jo. Vlastně v 15, v 16 letech. A díky tomu jsem vlastně v tom dorostu, potom na Dukle, měl navrch v těch soubojích. Protože s těma chlapama v těch 15, 16 letech to není jednoduchý, protože ti nedají nic zadarmo, jo. Pak jsme vlastně hráli dorosteneckou a to byli prostě kluci, který byli menší a jak já a hubenější a prostě já jsem těžil z toho, že prostě ty souboje mám načtený a už jsem měl souboje s chlapama, ne s dorostencema, tak jsem jako těžil z toho. A zůstal jsem na vesnici tak dlouho, dokud prostě někdo mi nedal tu šanci.
Já jediný, co vím, tak prostě v přípravce nebo to, tak tam kroužila Slavia Sparta, kroužil jakhle okolo jako vesnic, že si tam udělali někde farmu, co jsem jako pochopil, tenkrát to tak bylo, tak že sbírali jako ty lepší kusy, mi to přišlo, jo, tak to, asi tam nějaký zájem byl, co mi říkal jako tenkrát asi táta nebo to, ale nedopadlo, protože kdo by se mnou jezdil, jo. Táta v práci, máma v práci a prostě tak jsem zůstal na vesnici. A paradoxně asi to je jako, byla to výhoda asi. Jo, to je to, co jsem se chtěl zeptat. Jestli myslíš, že celkově ti to spíš prospělo, anebo si myslíš, že třeba kdybys přišel dřív, ať už do Dukly, Sparty nebo Slávie, že bys třeba teďka byl jinde fotbalově? Já si myslím, že mi to prospělo. Protože někteří ty talenty, který vlastně já jsem přišel do Dukly a ty talenti už měli jako skoro podepsanou smlouvu, tak to paradoxně nikam nedotáhli. A nevím, jestli to bylo jako tím, jak byl nastavený český fotbal, že prostě museli být známí, nebo někde jako přitlačit a takhle, jestli mě chápeš. Jo, a tak i obecně si myslím, že se to teďka docela změnilo a už ty týmy pochopily, že když dají těm mladým klukům šanci, že můžou i dobře zpeněžit. A vím, že jako tak ty ročníky, co jste byli vy, jako 9-2, 9-3 a tak, tak to měli hodně, hodně těžký se prosadit. Mm. Myslím si, že se to začalo lámat až teďka jako těma ročníkama 99 a 2000 jo, a dál. Přesně jako, tak. Myslím si, že ten jako takže ta změna je obrovská. No. Takže v té době si myslím, že to pro mě byla výhoda. Protože, jak říkáš, ty šance prostě nepřicházely tím mladým. Tam prostě se v dorostu skončilo, nebo my v juniorské lize. A u nás nejlepší hráč, který měl dostat šanci v Ačku, tak nedostal, protože hrál dětský fotbal, no tak jako víme, jak to tam fungovalo, nikomu nic nezazlívám, prostě to tak bylo v českém fotbale a jsem rád, že se to změnilo, že konečně dostávají mladí jako šanci ukázat, jako co v nich je, no. A zúročej tu práci, kde jsou celý týden na tréninku a dělají pro to maximum. A jak ty jsi vůbec vnímal fotbal, když jsi byl malej, hrál jsi na té vesnici? Chtěl jsi se jako dostat někam pořádně, anebo jsi to hrál jenom, že tě to baví? A jaký vůbec v rodině máte jako vztah k fotbalu? Jo, tak tam jako vztah je určitě jako výborný. Tam máma hrála fotbal, táta hrál taky fotbal, bracha taky. Takže tam to nastavení jako do fotbalu bylo. A já jsem to začal vnímat, že by mohlo něco být až v tom dorostu na Dukle. Kde jsem poznal vlastně ten profi přístup, každodenní trénink a od dostávání suplementace a tohle, tak jsem to prostě byl v novej a tak tam jsem to začal vnímat, že by, kdyby se poštěstilo, takže by něco jako mohlo dopadnout. Jinak do té doby jsem byl na té vesnici, že jsem to měl na prvním místě, šel bych na trénink za Kroupy, Blesky, jako prostě nejel jsem na dovolenou, nejel jsem k babičce, když byl zápas a prostě jsem byl na tom zápase, takhle to mám nastavený od jakživa, ale tam jsem to nebral tak vážně. Nebo tam jsem to bral prostě, jdu si zahrát fotbal a jdu si zahrát fotbal prostě s kamarádama. Pak přišla Dukla a to se změnilo, no, že by mohlo něco jako se změnit. Jak moc se ti změnil teďka život po narození dítěte? No hodně no, málo spím, ale jako změnil se a změní se podle mě úplně každému. Neříkám, že jsem prostě od rána do večera prostě u něj. Někdo jako musí pracovat, že vydělávat ty peníze, zajistit tu rodinu. Takže o to se snažím a snažím se pomáhat i manželce. Takže dělám většinou po noci, protože přes den malej buď jako když spí, tak odpočívám s ním a když nespí, tak jako říkám, snažím se pomáhat a ten život je jako úplně jako jiný. Takže, ale do pozitivní stránky. Uh-huh. Jsem rád, že jako jsem do toho šel. Jako vždycky jsem si říkal, že rodinu jako asi nebudu mít nebo tohle, a pak přišla prostě ta pravá z Tindru a jsme spolu a máme dítě, takže no, i to jde. Co pro něj? Je to nevyhnutelný, že z něj bude fotbalista?
Takhle, jako, já říkám, že jako může u fotbalu dělat ještě jiný sport, o tom žádná, jo, takže, ale jako je to na něm, je to prostě, až začnu přemýšlet, až... No tak to říkají všichni, ale prostě jo, až mu bude pět, tak takhle, jako přivedeš ho někam na nábor. Nebo? Rozhodně půjde na fotbal. To říkám na rovinu, že prostě půjde a když to půjde, tak u toho zůstane, když nebude chtít, tak nezůstane. Jako v těch, u mě se to lámalo, nebo u kamarádu na vesnici se to lámalo právě v těch 15 letech, kde já jsem zůstal u toho fotbalu, hraju to doteď a ty kluci to přestali hrát, protože byly jiný jako záliby. Právě o tom víkendu, jo? Že prostě už nechtěli jezdit a tohle, a já jsem u toho zůstal. I díky tátovi teda, který mě podporoval a vozil mě na každý zápas, takže já dám ho na fotbal a když u toho vydrží, budu rád, budu taky na každém zápase. A když ne, tak ne, no, tak jako svět se nehroutí a hlavně, aby byl zdravý, takže. Tvůj táta umí být pěkně ostrý. Co ti to dalo? Co tě třeba on jako naučil? Hodně. Já, když to řeknu, tak s nadsázkou, tak i kdybych rozhodl zápas, dal 3 góly, tak prostě mi vytkne něco. Ale já jsem teďka za to strašně rád. Díky tomu jsem se chtěl zlepšovat. Díky tomu, že jsem na to myslel, to, co mi právě řekl před týdnem, tak jsem další týden se snažil neudělat. Samozřejmě jsem udělal další 2 chyby, úplně jiný, ale o tom to je zase jako něco jiného. Ale říkám, díky tomu jsem se jako snažil eliminovat ty chyby, co on tam viděl. A z té tribuny je prostě vidět úplně všechno. Na tom hřišti to je úplně jinak. Samozřejmě, že na tom hřišti to hraju jinak, než bych to hrál jako z tribuny. Jo. Tak to víš i ty teďka jako trenér, že to prostě vidíš jinak. Jo. Takže určitě jako do plusu, protože díky tomu jsem u toho fotbalu jako vydržel. Že mě u toho držel, že mě driloval a že po každém zápase mi prostě něco vytknul. A u tebe si podobný přístup nějak nedokážu představit. Zvládneš to třeba taky kluka nějak pořádně jako vycepovat a nebo budeš mít jiný přístup? Takhle, když mě táta cepoval, tak jsem byl sraný, protože jsem třeba fakt jako si myslel, že jsem hrál dobře, ale stejně jsem podle něj jako hrál špatně, ale teďka zpětně prostě to vidím takhle. V té době jsem byl nasraný, že prostě mě cepuje a tohle, ale nevím, asi jako v dnešní době ten přístup je jiný. No, je to, a je to dobře, nebo to není dobře? To jako nevím, no, jako já asi budu táta jako stará škola, no. Že si myslím, že ho budu cepovat, a protože vím, že mu to pomůže, no. Že prostě ve 20 zjistí, že když u toho zůstane, tak ve 20 zjistí, že to bylo k něčemu dobrý. A ne, že to bylo jenom, že na něj řvu, jenom prostě, že hrál blbě. A teďka v týmu tak už takhle jako funguješ? Jseš nějaký mentor pro ty mladý, snaží se usměrňovat, nebo si takhle spíš pohledíš svýho? Mentor, já snažím se jim pomoct, snažím se jim říkat, jako, jak to mají, kde mají stát a jak to mají hrát. Z těch zkušeností, které jsem jako nabral, neříkám, že jsem nějaký trenér, ale chci jim pomoct. A někteří prostě mi přijde, že jim to je jedno. A to je to, co tady říkal Karel, to je prostě to nastavení těch mladých. A jedno... Je jim jedno, co jim říkáš, nebo jim je jedno, jak ten fotbal dopadne? To bych ani nechtěl vědět, jestli jim je tohle jedno, že jdou na hřiště a je jim jedno, jak to dopadne. Ale myslím si, že jim je jedno, co jim říkám v tu danou situaci. Že prostě někteří, u nich je vidět, že to přijmou a že další situaci třeba se snaží to udělat. Ale někteří mi přijde, že prostě jo, tak tady nějaký starý prostě kotlík, tak mi tady něco říká, já to budu dát podle sebe. Ale já jsem byl v těch letech asi jako taky stejný. Já jsem taky Karlovi, když jsem přišel na Duklu Jižní město, tak jsem taky odpovídal, ale taky mě seřval a od té doby jsem prostě s ním byl za dobře. A tak to má být, ale to, jak to tady říkal, jako já jsem stejného názoru, takže tak to má být, ale... Dnešní mladí, to je prostě kapitola sama o sobě. No, no na Dukle Jižní město si měl šanci si zahrát i s pár ex-ligovejma fotbalistama. Koho bys třeba vyzvihnul, s kým tě to bavilo nejvíc, nebo tě nejvíc jako fotbalově zaujal? Tak jako určitě tak musím vyjmenovat úplně všechny. Že? Takže to byl Nezmar, to byl Vidlička, to byl Vrzal. Pak jeden nebo dva zápasy s náma hrál Matula.
A teď nevím, jestli jsem na Dukle Jižní Hvězdou zažil Černýho, ale to asi ne. Jardu. Ten si myslím, že odešel, když se přestoupil do Přeboru. No takže prostě každý ex-ligista na Přeboru je na standardní hráč. Když kvalitně trénuje, tak je prostě vidět, že to v noze mají. A musím říct, že Vidle s Vrzím to prostě v noze měli. A tam ty centry a nahrávky byly úplně o ničem jiným. Jo? Já neříkám, že Farky mi nedal stejnou nahrávku, ale prostě hráli tu ligu jejich zápasů a tam je to prostě vidět. No. Uh-huh. A myslíš si, že ty tréninky jsou nutný? Nejde jako s těma třeba zkušenostma jako fakt v pátek stát z gauče a v sobotu si jít zahrát a stačí to? Takhle... Že ty některý týdny takhle máš i ty? Jako, já že, ne, já že... říkám, jako některý týdny mám taky, tak, ale právě se ukazuje to, ta kvalita Přeboru, že už to nestačí. Teď už to nestačí. Jako ty první dva roky to stačilo a právě proto ty ex-ligisti to hráli. Že tam fakt stačilo přijít v pátek na trénink a v sobotu si zahrát. Prostě do nohy a nenaběhat toho tolik a hraješ to v pohodě jako do bačkory. Jo? Takže to šlo, teď to nejde. Teď prostě ten Přebor šel jak rychlostně nahoru, tak prostě kvalitou a ty tréninky jsou potřeba. A pokud se netrénuje, tak prostě by se hrál v opadáka. Ty podcasty posloucháš, nevím jestli do konce, ale já vždycky na konci nechávám jako volný slovo říct ostatním hráčům, trenérům, funkcionářům, co si tohle jako pouštěj. Cokoliv, tak jestli máš něco na srdci. Určitě poslouchám dokonce, myslel jsem na to, ale asi jako nic konkrétního řeknu, prostě aby jsme to hráli ve zdraví a aby rozhodčí to zdraví chránili. Jo, protože ty jediný to můžou jako zabránit, aby se to nezvrhlo a rozhodujou o tom, jak ten zápas nedopadne, ale právě tím, že jestli dají v té páté minutě tu žlutou nebo ne, tak právě nastaví to měřítko a díky tomu můžeme odejít jako zdraví z toho hřiště. Takže tohle asi vše pro ně a hlavně, aby jsme byli zdraví. No. OK, dobrý, tak já ti strašně děkuju za rozhovor. Já děkuji za pozvání.